you said that if somebody has correct the spiritual life, then he has the material life also correct. Říkal si, že pokud má někdo spirituální život v pořádku, materiální bude taky v pořádku. Often we are confused how to combine the material life. Na západě jsme vždycky v trošku zmatení, jak kombinovat spirituální a materiální život. Which life is the most important part of our life? The spiritual. The spiritual. Nejdřív bychom měli vědět, So který je důležitější pro náš život, jestli spirituální. Part is the main part of your life. Pokud spirituální Then část you have je to realize this. důležitější, In spiritual part, měli bychom love si is the important. uvědomit, že ve spirituálním životě láska je nejdůležitější. Exchanging love. Výměna lásky. And when love will develop in your heart and mind, A když se láska rozvine v naší mysli a srdci, cool and calm. pokud naše Only mysl by bude cool mind klidná, you can decide and you can see the lights and darkness. pouze díky té mysli Not by můžeme the se crazy rozhodovat a vidět Get a decision temnotu a by your crazy světlo. mind, it will drive you to the wrong way. Pokud budeme mít šílenou mysl, tak nás vždycky povede špatnou That is why cestou. when bhakti and love in your heart, Pokud bhakti a láska v našem srdci, then it will give you the fixation. to nám dá tu So this mind will also fixaci will help you mysli. for your material life. A tahle mysl nám pak pomůže v našem materiálním It will životě. start from our spiritual life To začne and naším go to the material spirituálním life, životem then a our bude this material life also will be very good. náš materiální život bude If velmi we dobrý. go another direction from material life to spiritual life, Jiným směrem, then od it will materiálního drive k us, then it spirituálního, will destroy both life. to nám může zničit oba ty životy. Our spiritual life is not only the serve of Sri Krishna, also to think about him. Náš Also to spirituální make život our není mind jenom cool. sloužit Also Krišnovi, je to také o develop něm love. přemýšlet, rozvíjet lásku heart. v našem srdci. This all are the part of our devotional activities. Tohle všechno jsou části našich oddaných aktivit. So in that way we can combine, we can Tímto mix our způsobem both life můžeme kombinovat, together. spojit tyto dva životy dohromady. Then it will go in a good way. Pak to půjde dobrým směrem. So if I see, for example, somebody whose Pokud vidím material life is ruined, někoho, jehož materiální život je zrujnovaný, it means his spiritual life is also not good. to znamená, že jeho spirituální život taky není dobrý. Sometimes it will happen that Někdy se může maybe stát, the spiritual že, activities, that means spiritual consciousness, že ty spirituální not aktivity, came to to him vědomí, or her, nepřišly k němu nebo jí. and his or her, this material also ruined in anyhow. A tím způsobem se zrujnuje i ten Suddenly materiální he has život. to take shelter on his A spiritual díky activities. tomu se musí ještě víc uchylit těm Then spirituálním again he can aktivitám. start his A both může life začít together. znovu tyhle dva životy. Sometimes this consciousness is coming Někdy přijde to vědomí very late. velmi pozdě, uvědomí. Someone will get in their beginning of their life, Někdo na začátku someone will get, života se after mu long to time. stane, někomu to but when spirituální they will vědomí get přijde this až po dlouhé consciousness, době. suddenly they have to start. Ale když přijde to vědomí, tak člověk by měl začít. Otherwise this both life will be ruined. Jinak tyto oba životy se zrujnují. If I, for example, can choose one morning, today I will chant Japa, Kdybych si mohl zvolit, dneska or budu I must ráno go work because in my house there is no boga. celý den zpívat So džapu, if I nebo bych choose měl go to work, pracovat, protože make the doma money, není I choose the boga. material life. And I Když can já sustain, si zvolím, že and budu if I choose vydělat chanting peníze, the abych měl mantras all peníze, day, to je I materiální choose život. the spiritual life, but maybe it ruined me because then A když si they kick me zvolím, from že the budu celý den flat. zpívat problem. Mahamantru, tak to In the way, zrujnuju materiální život. when you are going že to nebudu your mít work, jídlo. Když půjdeš do then té chant práce, Mahamantra. tak zpívej Mahamantru. When you are free in your work, Když máš chvilku chant Mahamantra. volna v Think about práci, this. zpívej Yes, one part is Mahamantru. very important. Mysli na to, tahle Yes, maybe věc je for you, důležitá. for work,
You have no time to serve them. Možná v práci nemáš čas. That's one part of our archan, is manas puja. Sloužit božstvům. Offering puja by your mind. Jedna část našeho arčamanu je dělat puju v naší mysli. Takhle můžeš taky sloužit. And this manas part, meditating about this all activities, is the most important part of our bhajan. O těchto aktivitách je nejdůležitější část našeho bhajanu. Make your mind attached to Krishna always. Udělej tvoji mysl vždy připoutanou. Do seva by your mind. Maybe for this material life you have not so much time to do seva directly. Možná v tomhle materiálním životě nemáš čas dělat přímo tu sevu, tak ji dělej v mysli. Manas puja. Manas puja. So if I, for example, I'm thinking I would like to bath in Radha Kund, it's like I'm bathing in Radha Kund. Pokud přemýšlím o tom, že bych se rád vykouval v Radha Kundu, je to jako kdyby se tam opravdu koupal. Medituješ s tímto způsobem. Včera jsme mluvili o Krishna Das Baba. Happened with him these things. That he was meditating about Holi Lila. On meditoval o svaté lile, o festivalu barev. When he just entered in this meditation of this Holi Lila, and all the other people, they have seen that so many colors on her body. Všichni si mysleli, o tom tak přemýšlel, že ostatní lidé viděli, že kolik barev nebo was wet about so many colors, by the so many colors. Spoustu barev. If you can meditate in that way, pokud můžeme meditovat tímto způsobem, then you can get the same result to taking bath in Radha. Můžeš získat stejný výsledek jako si koupení do opravdu. How can we meditate this way? Jak můžeme meditovat tímto způsobem? How can? There has no certain way for meditation. Není nějaká speciální Just make your mind in one point. Koncentruj svoji mysli do jednoho bodu. Concentration in one point. First go to one point. Nejdřív se soustředit to na Krishna. jednu věc. When your mind will be fixed on Krishna, když se tvoje mysl or na něm Guru, vlastně then vystálí, start na Guruovi, with that point. Začni s tím Start that odtamtud. You are with Krishna or you are with Guru. Začni meditovat o tom, že ty jsi s Krishnou nebo s Guruem. Nějakým způsobem, s někým. That is most difficult part. To collect all the parts of your mind. Tohle je nejsložitější vzít všechny ty částečky tvý mysli do jednoho bodu. But when you will get these blessings, a když získáš toto požehnání, tak je to pak velmi snadné. So meditate about Krishna, meditate about Guru. His blessings, everything will come to you. O Guruovi a pak ti přijde to požehnání. Only by kripa of devotee, only by kripa of Gurudev. You can receive everything in our life. Získáš pak všechno v životě, kripa od Gurudeva, od oddaných. Only you have to make our mind as a follower of our Guru, of devotees. Měli bychom naši mysl vytvořit následovníkem Guru a oddaných. Then very easily everything will come to us. Potom k nám přijde všechno velmi snadno. For example, I have often dreams that in my city where I live, například já mám občas sen, že v městě, kde žiju, is flowing Gandaki River. Že tam tudy teče řeka a já sbírám šaligrany. Ever you have been there? Ever you have been there in Gandaki? Byl jsi tam někdy? I got shalagrams. And I imagine flowing one big river and one small. And I have dreams that v městě je jedna velká malá řeka, ale já mám sny, že that I go to small river že jdu do té malé řeky proti proudu against the stream.
And then I collecting shaligrams. A sbírám ty šaligramy.